Na svatbě, kde se elegantní hosté v lesklých oblecích a nádherných šatech pohybovali po velkém sále paláce, se jeden muž v skromném, ale dobře vyžehleném obleku zdál být na okraji všeho. Daniel, 35letý muž, který se sem vydal na 3hodinovou cestu z hlavního města, se cítil, jako by se ocitl v jiném světě. Když dorazil, všechny pohledy se na něj upřely, ale ne tak, jak by si přál. Lidé se od něj odvraceli a šuškali si něco mezi sebou. Když se blížil ke dveřím, zastavil ho bezpečnostní pracovník. Omlouvám se, máte pozvánku, zeptal se, zatímco ostatní hosté procházeli bez problémů. Daniel mu ukázal elegantní pozvánku s zlatými okraji, kterou pečlivě uchovával. Vždy prozkoumal, jako by to byla padělaná bankovka, a až po několika minutách váhání mu dovolil vstoupit. Jakmile se Daniel dostal dovnitř, pocítil na sobě zvědavé pohledy. Všude kolem něj se rozhostilo ticho, když procházel. Lidé se od něj stranili, vytvářejíc kolem něj jakési bubliny prostoru. Starší dáma s šedivými vlasy se tiše zeptala svého společníka, kdo je ten mladík? Nepamatuji si ho z rodiny, Daniel se snažil ignorovat jejich šuškání a vydal se hledat místo k sezení. Na zadním konci sálu našel prázdný stůl, ale sotva se posadil, přistoupila k němu středně stará žena. Omlouvám se, tato místa jsou rezervována pro rodinu ženicha, oznámila mu bez zaváhání, přestože nikde nebylo žádné oznámení o rezervaci. Samozřejmě žádný problém, odpověděl Daniel klidně a přesunul se k dalšímu stolu. Tento scénář se opakoval ještě 3krát. Každá odmítnutí byla doprovázena zvědavými pohledy a malichernými šeptanými poznámkami. Nakonec se Daniel usadil na osamělou židli poblíž východu pro číšníky, kde si nikdo nedovolil si stěžovat. Číšník kolem něj prošel 4krát, servírující šampaňské, aniž by mu nabídnul jedinou sklenku. Když Daniel konečně mávl na obsluhu, mladý číšník se zakoktal. Musím zkontrolovat, jestli máme ještě nějaké k dispozici, a zmizel na 20 minut. Během obřadu sledoval Daniel nenápadné, ale systematické projevy diskriminace. Teplé pozdravy si hosté vyměňovali mezi sebou, ale jeho se nikdo ani nedotkl. Organizovali se skupinové fotografie, ale on nebyl nikdy zahrnut ani pozván. Byl jako duch, viditelný jen v okamžicích, kdy někomu překážel. Když nevěsta, zářící ve svých francouzských krajkových šatech, procházela sálem a zdravila hosty, její pohled se náhle setkal s Danielovým. Na chvíli se zdálo, že čas se zastavil. V jejím obličeji se zračila panika, když se rychle obrátila od svých příbuzných a odešla na opačnou stranu. Daniel si byl jistý, že v tu chvíli poznala, kdo je, a rozhodla se, že ho bude ignorovat. Zatímco všichni ostatní kolem něj oslavovali a radovali se, Daniel zůstal sám, tiše sledující. Jeho tvář byla klidná, ale v očích se skrývala hloubka, kterou nikdo jiný nedokázal rozluštit. Bylo to ticho těch, kteří nosí tajemství příliš mocné na to, aby bylo odhaleno před správným okamžikem. Pokud jste někdy pocítili tíhu tiché diskriminace, víte, že někdy nejlepší reakcí není okamžité konfrontování, ale strategická trpělivost. Daniel stál na okraji tanečního parketu, jehož elegance ho obklopovala jako neproniknutelný štít. DJ právě oznámil začátek tance kmotrů a on nemohl otrhnout oči od dokonalých párů, které se ladně pohybovaly v rytmu hudby. Každý jejich krok jakoby byl pečlivě naplánován, aby ho systematicky vyloučil z oslavy, která se kolem něj rozvíjela. Když se pokusil přejít k baru, trojice mužů středního věku se nenápadně postavila do jeho cesty, jako by měli velice zajímavý rozhovor o investicích. Promiň, kámo, řekl jeden z nich, aniž by se na něj podíval. Jsme tu trochu zaneprázdnění. Smáli se na nějakém vtipu, který Daniel neznal, ale jejich pohledy zůstávaly chladné a vypočítavé. Daniel se tiše stáhl zpět, uvědomujíc si, jak strategicky se postavili, aby mu zablokovali cestu. Situace se ještě zhoršila, když se pokusil použít toaletu. Zase jakoby magicky reorganizovala pokaždé, když se Daniel přiblížil. Muži, kteří dorazili po něm, byli nenápadně posunováni vpřed, zatímco se vedle něj rozvíjely náhlé konverzace, aby mu zablokovali cestu. Po 20 minutách čekání to vzdal a vyšel ven do zahrady. Na terase ho konečně obklopila chvilka klidu. Vytáhl telefon a rychle napsal zprávu, jsem tu, jak bylo očekáváno. Odpověď přišla během několika sekund, potřebujeme solidní důkazy. Podrobně popsal každou situaci, kterou zažil. Překonávají sami sebe. Když schoval telefon, nevšiml si, že z okna ho pozoruje matka nevěsty, paní Kolemanová. S pevným krokem zamířila k terase, jako by se chystala na útok. Omlouvám se, mladíku, promluvila jejím hlasem, který se nesl vzduchem jako ostrý nůž.
To je soukromá akce. Myslím, že byste tu neměl být sám. Její oči se zaměřily na Daniela od hlavy až k patě, jako by hledali nedostatky v jeho bezchybném vzhledu. Jen si beru trochu čerstvého vzduchu, odpověděl klidně Daniel. Čerstvého vzduchu, paní Kolemanová se zasmála pohrdavě. Poslouchejte pozorně. Nevím, jak jste se dostal k této pozvánce, ale doporučuji vám zmizet, než můj manžel zavolá opravdovou ochranku. Známe každého v tomto městě a rozhodně nepatříte do našeho okruhu. Daniel zůstal nehybný, ruce klidně podél těla. Rozumím vašim obavám. Moje obavy, její hlas se zvýšil o oktávu. Moje dcera má nejdůležitější den svého života a nenechám ho zkazit lidmi, jako jste vy. Poslední slova nesla jedovatou naléhavost, která nepotřebovala další vysvětlení. V tu chvíli se na terase začali shromažďovat další hosté. Margaret Whitfieldová, místní společenská celebrita známá svými tradičními názory, přišla s falešným úsměvem. Jsou tu nějaké problémy, Gloria? Zeptala se, přičemž její oči už Daniela zařadily mezi hrozby. Jen si upřesňujeme pár věcí ohledně pozvánek a společenských konvencí, odpověděla paní Kolemanová. Daniel sledoval, jak se kolem něj utvářela skupina. 8 lidí nyní, všichni s výrazem nadřazenosti maskovaným jako starost. Uvědomil si, že tento vzorec už viděl dříve v jiných situacích s jinými rodinami. Margaret se s materským tónem obrátila na Daniela. Víš, někdy se lidé nadchnou, když dostanou pozvánku na sofistikované akce, ale je důležité znát své limity. Chápeš, v tu chvíli se na terase objevil ženich, který hledal svou tchyni. Robert Coleman, dědic pojišťovací dynastie, se náhle zastavil, když spozoroval situaci. Mami, co se tady děje? Nic zvláštního, drahý. Jen radím tomuto mladému muži ohledně společenské etikety, odpověděla Margaret s úsměvem. Robert se na Daniela podíval s fascinací, následovanou nepohodlím. Někde tě znám, řekl nakonec. Ticho, které následovalo, bylo ohlušující. Daniel si zachoval neutrální výraz, ale jeho pohled se setkal s Robertovým tak intenzivně, že se ženich instinktivně posunul zpět. Nemyslím, že jsme se potkali, pronesl Daniel nakonec. Jsi si jistý? Tvář se mi zdá povědomá, Robert zamračil obočí a snažil se vzpomenout. Rychle však zasáhla paní Kolemanová. Roberte, zlato, musíš se vrátit ke svým hostům. O toto se postaráme, ale Daniel už viděl, co potřeboval. Rozpoznání v Robertových očích. Paniku skrytou za maskou paní Kolemanové. A jak se Margaret nevědomky stáhla, když pocítila napětí. Samozřejmě, řekl Daniel tiše, když si strčil telefon do kapsy. Nechci způsobovat další nedorozumění, když se obracel k odchodu, zaslechl, jak paní Kolemanová zašeptala Margaret, musím okamžitě mluvit s Amandou. Pokud pozvala tohoto člověka, musíme vědět proč. Daniel slyšel každé slovo, jak se vracel zpět do hlavního sálu. Ve svých 35 letech se naučil, že lidé odhalují víc, když si myslí, že nejsou sledováni. A dnes byla každá taková odhalení pečlivě zaznamenávána. Zpátky v hlavním sále si Daniel všiml, že nevěsta Amanda je viditelně rozrušená u stolu s dortem. Intenzivně hovořila se 2 družičkami, její gesta naznačovala rostoucí stres. Když jedna z jejich přítelkyň nenápadně ukázala na Daniela, Amanda energicky zakrývala hlavu, jako by něco důležitého popírala. Bylo fascinující sledovat, jak se člověk může nacházet uprostřed oslavy a přesto vyzařovat čistou paniku. Amanda neustále pokukovala směrem k Danielovi a když si uvědomila, že se na ní dívá, rychle odvrátila pohled. Oficiální svatební fotograf se přiblížil k Danielovi s fotoaparátem. Omlouvám se. Mohl byste se na chvíli posunout? Snažím se zachytit atmosféru bez vizuálního rušení. Vizuální rušení, Daniel opakoval klidně. No víte, lidé, kteří se nehodí do estetiky akce. Daniel se poprvé za celý den usmál. Nebyl to přátelský úsměv. Každá urážka, každé vyloučení, každý moment krutosti byl mentálně katalogizován. Co ti lidé netušili, bylo to, že Daniel tam nebyl jako oběť. Byl tam jako tichý svědek, který sledoval, jak se jejich pravá podstata odhaluje v reálném čase. A všechna tato odhalení se brzy ukázala jako velmi užitečná. Když viděl, jak se Amanda schovává za sloupem pokaždé, když se jejich pohledy setkaly, Daniel si uvědomil, že se nevyhýbá jen nepohodlnému hostu. Amanda se snažila skrýt před důsledky rozhodnutí, která učinila dávno. Rozhodnutí, jež se konečně rozhodla vybrat svou daň.
Zatímco se schovávala za sloupem, Daniel tiše vytáhl ze svého kapsy malý digitální rekordér. Jeho zkušenosti s právním dokumentováním mu ukázaly, že audiovizuální důkazy mají mnohem větší váhu než jakékoliv ústní svědectví. Každý předsudkový komentář, každé systematické vyloučení, každé okamžik krutosti bylo zachyceno v nejvyšším rozlišení. Test, mumlal si téměř neslyšně, zatímco kontroloval úrovně zvuku. Zařízení zachytilo jeho tichý hlas dokonale, i přes hlasitou hudbu DJ v pozadí. Jeho telefon zavibroval s příchozí zprávou. Jak to tam vypadá, Davide? Daniel rychle napsal. Přesně tak, jak jsme očekávali, možná hůř. Odpověď přišla během několika sekund, dokumentující vše. Potřebujeme solidní důkazy na pondělí. Daniel se mírně usmál. Každou sekundu. Přečí sami sebe. David Peterson nebyl jen jeho kolega z kanceláře. Byl jeho partnerem v jedné z největších právnických kanceláří zaměřených na ochranu občanských práv v celém státě. Společně za poslední rok zničili 3 velké korporace za rasovou diskriminaci. Případ, který zkoumali už 8 měsíců, se chystal dosáhnout svého vrcholu. A tato svatba byla mnohem víc než jen společenská oslava. Tato pečlivě naplánovaná zpravodajská operace. Paní Kolemanová se vrátila na terasu s posilami. Tentokrát přivedla rodinného patriarchu. Plukovník Coleman, důchodce a známá politická figura v regionu. I ve svých 72 letech stále vyzařoval vojenskou autoritu, kterou použil k vybudování realitního impéria založeného na tradičních hodnotách a kvalitních standardech, což nebyly zrovna subtilní kódy pro systematické rasové vyloučení. Mladý muži, jeho hlas prořízl vzduch jako vojenské rozkazy. Moje žena mě informovala o vaší nevhodné přítomnosti na naší rodinné akci, Daniel se s úctou postavil. Plukovníku Coleman, je mi ctí vás osobně poznat, oči starého vojáka se zúžily. Ona Danielově postoji, jeho způsobu přímého očního kontaktu něco, co ho hluboce znepokojovalo. Čest, zopakoval s opovržením. Mladý muži, čest se získává službou, obětí a přispěním společnosti. Není to něco, co se získává vměšováním tam, kam nepatříte. Vaši perspektivu naprosto chápu, pane, odpověděl klidně a výstižně Daniel, čímž plukovníka zaskočil. Očekával koktání, zastrašování, možná skromnou omluvu. Z toho se setkal s klidem, který poznal od jiných důstojníků, s tichou jistotou někoho, kdo má v rukou důležité informace. Odkud znáte naši Amandu, zeptala se paní Kolemanová, připojujíc se k výslechu. Daniel se na chvíli odmlčel, nechává je ticho, které se stalo nepříjemným. Vše historie je složitá. Některé kapitoly je lepší ponechat pro vhodnější chvíle. Eufemismus způsobil, že Amanda cítila, jak jí krev zamrzla v žilách. Naproti přes místnost sledovala rozhovor s rostoucí panikou. Každá sekunda, kterou Daniel strávil na tom místě, byla dalším krokem k propasti, které se Margaret Whitfield snažila 3 roky vyhnout. Když se k ní znovu přiblížila, měla po svém boku 2 stejně dobře oblečené a jedovaté přítelkyně. Podplukovníku, tenhle mladík obtěžuje všechny hosty. Možná je čas přistoupit k přímějším opatřením. Jakým opatřením, zeptal se Daniel klidně, přičemž nenápadně aktivoval vysokokvalitní nahrávací režim na svém telefonu. Takovým, které lidé jako ty pochopí, odpověděla Margaret s krutým úsměvem. Zavolám policii, provedeme kontrolu tvé trestní minulosti, možná se podíváme, jak jsi vlastně získal tuhle pozvánku. Daniel přikývl zamyšleně. Vyšetřování jsou skutečně užitečná. Někdy odhalí fascinující informace o všech zúčastněných, jeho neutrální, téměř profesorský tón začínal skupinu hluboce znepokojovat. O jeho chování něco zvláštního, každou urážku přijímal s klidem, jako by sbíral data místo toho, aby se cítil ponížený. Víš co, řekl podplukovník, ztrácející trpělivost. Osobně zavolám šerifovi Martinezovi. Dluží mi pár laskavostí a může vymyslet právní důvod, aby tě odstranil. Šerif Martinez, zopakoval Daniel klidně. Zajímavá volba kontaktu, v jeho hlase bylo něco, co způsobilo, že podplukovník na chvíli zaváhal, jako by tušil, že Daniel má o vztahu mezi ním a šerifem informace, které by mohly být problematické. V tu chvíli se Amanda konečně nemohla vyhnout situaci. S odhodláním, které působilo poněkud křečovitě, procházela halou, její svatební šaty se dramaticky rozvíjely, když se hosté stranili, aby jí uvolnili cestu. Mami, tati, okamžitě to zastavte, řekla, snažíc se znít autoritativně, ale nervozita v jejím hlase byla patrná. Amandě, drahá, začala paní Kolemanová. My jsme jen...
Vím přesně, co jste dělali, přerušila je Amanda. A je to trapné, Daniel, otočila se k němu s pečlivě kontrolovaným výrazem. Děkuji, že jsi přišel. Bylo to nečekané, ale vážím si toho gesta. Veřejné uznání překvapilo celou rodinu. Podplukovník mezi svou dcerou a Danielem začal s rostoucím podezřením přehazovat pohledy. Amandě odpověděl Daniel s téměř formálním pokloněním. Gratuluji k tvému manželství. Doufám, že je to všechno, co si zasloužíš. Slovo zasloužíš neslo váhu, kterou nikdo nepřehlédl. Amanda viditelně trhla. Znáte se, zeptala se Margaret, frustrovaná ztrátou kontroly nad situací. Vy ano, odpověděla Amanda rychle. Daniel je známý z dob, kdy jsme studovali na právnické fakultě. Na univerzitě lži, pomyslel si Daniel. Nikdy totiž na stejné univerzitě jako Amanda nestudoval a on věděl, že si to byla vědoma. Tato lež odhalila její rostoucí zoufalství ovládnout situaci, aniž by odhalila pravdu. Jak zajímavé, zamumlal Daniel. Příběh se odehrával v místnosti, kde se mísily napětí a nervozita. Plukovník s pohledem plným autority pozoroval situaci a poznamenal, tvoje vzpomínky na naše univerzitní časy jsou tak kreativní, skoro až poetické, jak si hraješ s fakty. Amanda se v tu chvíli cítila, jako by se vzduch kolem ní stal těžkým. Plukovník se zeptal Amandy, pokud se spolu učíte, proč je tady tolik zmatku? Není žádný zmatek, tati. Jenom nedorozumění, odpověděla Amanda, zatímco Daniel, který seděl vedle ní, nenápadně zkontroloval hodinky. Toto už 3 hodiny a 17 minut vysoce kvalitního nahrávání, systematické diskriminace, skrytých hrozeb, zdokumentovaných lží. A teď byla Amanda nucena vymýšlet protichůdné příběhy v reálném čase. Danielovi vibroval telefon. Statusní zpráva. David. Rychle napsal, hlavní postava panikaří. Začíná veřejně lhát. Celá rodina je teď zapletena. Důkazy se exponenciálně množí. Perfektní. Pamatuj, čím víc budou mluvit, tím víc munice nám dají na pondělí. Pokračuj v provokaci, mě poté telefon schoval a s úsměvem se obrátil k rodině Kolemanových. Amandy, když už si zmínila naše vysokoškolské časy, možná by bylo vhodné podělit se s tvými rodiči o nějaké vzpomínky z té doby, strach v Amanda s očích byl okamžitý a nezaměnitelný. Danieli, možná teď není ten správný čas, varovala ho. Naopak, pokračoval Daniel klidně. Svatební oslavy jsou perfektní příležitosti k oslavě všech cest, které nás sem přivedly, všech rozhodnutí, všech voleb, všech následků. Amandejna matka si všimla dceřina panického výrazu. Amandy, zlato, jsi v pořádku? Vypadáš trochu bledě. Jsem v pořádku, mami. Jen unavená. Byl to dlouhý den, zalhala Amanda. Daniel sledoval, jak se lži vrství jedna na druhou. Amanda se nesnažila jen skrýt svou reakci, vytvářela výmluvy na vysvětlení reakcí, které ještě ani neměla. Samozřejmě, souhlasil Daniel jemně. Důležité dny mohou být odhalující. Někdy tíha minulých rozhodnutí zkomplikuje zvláštní okamžiky víc, než jsme očekávali. Plukovník už ztrácel trpělivost. Dostaň se k věci. Nevím, jakou hru hraješ, mladíku, ale je konec. Šerif Martinez tu bude za 20 minut a ty mu vysvětlíš, proč jsi tady bezdůvodně. Ve skutečnosti, řekl Daniel klidně a znovu zkontroloval telefon, myslím, že šerif Martinez může být dnes večer trochu zaneprázdněný. Má urgentní záležitosti spojené s určitými federálními vyšetřováními, která se blíží ke konci. Následovalo absolutní ticho. Jak mohl Daniel vědět o federálních vyšetřováních? Jak mohl předpovědět šerifův rozvrh? Tedy si Amanda uvědomila, že situaci naprosto podcenila. Daniel nebyl jen nepříjemný host snažící se jí ztrapnit. Byl tam s konkrétním cílem, vyzbrojený informacemi, o kterých si myslela, že jsou navždy pohřbeny. A každá minuta, která plynula, nejenže dokumentovala její vlastní ponížení, ale systematicky budovala případ, který by mohl zničit mnohem víc než její svatební oslavu. Rodina Kolemanových se na sebe dívala s rostoucím zmatením, zatímco Daniel nenápadně kontroloval své digitální soubory. 8 měsíců pečlivého vyšetřování, 3 roky trpělivého plánování a nyní hodiny důkazů o diskriminaci v reálném čase. V pondělí, když David Peterson předložil kompletní případ federálnímu soudu, slovo spravedlnost dostalo zcela nový význam pro všechny přítomné. Danielova telefonní obrazovka se rozsvítila zprávou, která mu v očích rozsvítila naději. Federální zatykač schválen.
Operace autorizována k okamžitému provedení. FBI na cestě. David. Daniel s rychlostí prstů napsal odpověď, perfektní. Všichni aktéři jsou shromážděni. Důkazy shromážděny. Začíná poslední fáze. Amanda, která celou výměnu zpráv pozorovala, cítila, jak jí přepadají obavy. Danieli, možná bychom si mohli o naší situaci promluvit o samotě, její slova visela ve vzduchu, ale Daniel klidně odložil telefon. Zajímavé, že si konečně uvědomuješ, že mezi námi nějaká situace existuje, Amandě, řekl s chladným úsměvem. V té chvíli ztratil plukovník Coleman trpělivost. Dost těch tajemných řečí, šerife Martinez, zakřičel na muže, který právě vešel do síně. Perfektní. Šerife, potřebuji, abyste odstranil tuto osobu z mé rodinné akce. Martinez se zastavil v půli kroku, když spatřil Daniela. Jeho tvář okamžitě zbledla. Pane generální advokáte Washingtone, jeho hlas se třásl strachem a uznáním. Šerife Martinez, pozdravil ho Daniel formálně. Věřím, že jste zde dnes večer z pracovních důvodů. Ano, pane. Federální operace probíhá podle vašich pokynů, odvětil Martinez. Nastalo ohlušující ticho. Generální advokát. Protitulace se v myslích všech přítomných rozlehla jako zemětřesení. Amanda se zakymácela a musela se držet židle, aby nespadla. Federální operace, koktala paní Colemanová. Jaká federální operace? Daniel se konečně postavil, jeho postoj se rázem proměnil. Paní Colemanová, plukovníku Colemane. Možná by bylo vhodné, abych se správně představil, z vnitřní kapsy svého saka vytáhl koženou peněženku. Daniel Washington, generální advokát Ministerstva spravedlnosti Spojených států, oddělení pro ochranu občanských práv, jeho oficiální identifikace putovala z ruky do ruky mezi hosty, kteří byli naprosto šokováni. Generální advokát, třetí nejvyšší postavení ve federálním ministerstvu spravedlnosti, odpovědný za dohled nad federálními stíháními v případech porušování občanských práv po celé zemi. To není možné, zašeptal Margaret Field. Jste příliš mladý. Jste černý, Daniel klidně dodal, ano, jsem. A za poslední 3 roky jsem měl na starosti všechny federální vyšetřování rasové diskriminace v tomto státě. Amanda konečně klesla do židle, její svatební šaty se kolem ní rozprostřely jako zvadlé okvětní lístky. Danieli, prosím, co Amandě, prosím, neodhaluj, jak si falšovala důkazy v případu Harrison proti ministerstvu bydlení před 3 lety. Prosím, nezmiňuj se o tom, jak si přijala úplatky od Whitfield Construction, aby pohřbila případy diskriminace v bydlení. Daniel vytáhl složku z aktovky. Nebo prosím, nezmiňuj, jak si osobně zničila životy 17 černých rodin tím, že jsi jim prostřednictvím nezákonných praktik odepřela bydlení. Robert Jair, ženich, se s rostoucím hrůzováním podíval na svou novou manželku. Amandě, o čem to mluví, Robert, já to můžu vysvětlit. Daniel s neúprosným odhodláním se pustil do vyšetřování. Sledoval Amanda Coleman, která stála na okraji místnosti, a její pohled byl plný zoufalství. Vysvětli mi, jak si během svých vysokoškolských let pracovala jako interní právník pro Coleman Enterprises, začal. Jeho hlas zněl jako chladný soudní rozsudek. Jak si osobně sepsala diskriminační smlouvy, které vylučovaly menšiny z rodinných realitních projektů? Jak si obdržela $200,000 v tajných platbách, aby zajistila, že určité komunity nikdy nebudou mít přístup k slušnému bydlení? V místnosti zavládlo napětí, když se plukovník Coleman pokusil o návrat k ovládání situace. To jsou nepodložená obvinění, prohlásil, ale Daniel nehodlal ustoupit. Dál pokračoval, jste vyšetřován pro porušení federálních zákonů o spravedlivém bydlení, spiknutí k odnětí občanských práv a praní špinavých peněz prostřednictvím vaší stavební společnosti. Robert Jair se nervózně chytil Amanda za ruku. Halaj si mi. Řekla jsi, že pracuješ v korporátním právu, ne v tomhle, Amanda Coleman, oznámil Daniel s formálním tónem. Máte právo mlčet. Cokoliv, co řeknete, může být použito proti vám u soudu. Ne, zařvala Amanda zoufale. Daniele, měli jsme dohodu. Řekl jsi, že pokud budu spolupracovat. Spolupracovat, Daniel pozvedl obočí. Madam, měla jste 3 roky na to, abyste dobrovolně spolupracovala. Z toho jste se rozhodla provdat za rodinu, kterou jste vyšetřovala, změnit si jméno a pokusit se zakrýt důkazy. Margaret Whitfield se pokusila nenápadně odejít, ale 2 federální agenti jí to znemožnili. Madam, budeme potřebovat, abyste zůstala na výslech, prohlásil Daniel.
Výslech? Proč, zeptala se, když se jí rozbušilo srdce. Whitfield Construction je jednou z klíčových společností v tomto vyšetřování, vysvětlil Daniel. Systematická diskriminace v veřejném bydlení. Použití federálních prostředků na projekty, které záměrně vylučují menšiny. Úplatkářství veřejných činitelů. Jedna z hostů se pokusila natáčet telefonem, ale federální agent ji laskavě požádal, aby přestala. To je aktivní federální operace. Všechna nahrávací zařízení musí být odevzdána k analýze. Amanda se najednou zcela zhroutila. Nevěděla jsem. Byla jsem mladá. Potřebovala jsem peníze. Říkali mi, že je to legální, že jde jen o optimalizaci smluv. Optimalizaci, Daniel začal číst z dokumentu. Osobně jste odmítla 847 žádostí o bydlení pouze na základě kulturní vhodnosti, což je eufemismus, který vaše vlastní interní e-maily definují jako udržení nežádoucích prvků mimo naše prémiové nemovitosti. Robert Jair se od Amandy fyzicky odtáhl. Ježíši Kriste, Amanda, kolika rodinám si ublížila, Daniel pokračoval ve čtení, předběžná vyšetřování naznačují, že praktiky, které jste orchestrálně řídila a které byly implementovány Coleman Enterprises, vedly k odepření bydlení přibližně 2000 rodinám, převážně Afroameričanům a Latinoameričanům. V období od roku 2019 do 2022. Amanda se zhroutila na židli, její oči se naplnily slzami. To zničí naši rodinu, naši společnost, naši reputaci. Kapitola 9. Daniel si s klidnou rozhodností uvědomoval, že před zavedením systematických praktik diskriminace by měli přemýšlet. Bez známky soucitu na to odpověděl, když se koloniál pokusil o poslední zoufalý tah. Nemáte žádnou pravomoc provádět operace na našem soukromém pozemku bez povolení, pronesl s odhodláním. Daniel však pouze kývl na jednoho ze svých agentů, který mu předal oficiální složku. To je federální povolení k prohlídce a zabavení, podepsané federálním soudcem Thompsonem dnes odpoledne. Umožňuje nám provést úplnou prohlídku tohoto majetku, včetně všech finančních dokumentů, korespondence a elektronických zařízení souvisejících s obchodními praktikami společnosti Coleman Enterprises, oznámil Daniel, jehož slova zazněla jako kladivo. Martinez, šerif, se k Danielovi přiblížil s respektem. Ne, našli jsme záložní servery v kanceláři. Všechny e-maily za posledních 5 let se kopírují podle vašich pokynů. Skvělé, přikývl Daniel. A co finanční dokumenty? 3 trezory jsme lokalizovali. Federální účetní katalogizují všechny obsahy, odpověděl Martinez s jistotou. Amanda, která se ocitla v chaosu kolem, se rozlížela po sále s naprostým panickým výrazem. Všichni hosté, lidé, které se snažila ohromit a s nimiž plánovala budovat sociální vazby, se na ní dívali s pohledem, jaký by mohl mít federální zločinec zatčený na vlastní svatbě. Robert Jair si sundal snubní prsten a položil ho na stůl. Nemůžu být ženatý s někým, kdo zakroutil hlavou a definitivně se od ní odvrátil. Daniel na tuto scénu pohlížel s profesní, nikoli osobní spokojeností. Šerife Martinez, ujistěte se, že všichni hosté poskytnou kontaktní informace pro případné svědectví. To vyšetřování přesahují pouze činy rodiny Colemanů, dodal s autoritou. Jak federální agenti začali odvádět klíčové osoby na výslech, Daniel se podíval na hodinky. 3 roky pečlivého vyšetřování, 8 měsíců plánování, 4 hodiny systematické dokumentace diskriminace v reálném čase. Federální spravedlnost fungovala přesně tak, jak měla. Amanda byla vedena pryč v poutech, stále oblečená v svatebních šatech, míjela stejné číšníky a personál, kteří byli svědky její tiché ponížení o několik hodin dříve. Ironie situace neunikla nikomu přítomnému. Když se dodávky FBI chystaly na převoz zadržených, jedna otázka visela ve vzduchu. Bylo možné, že celý systém privilegovaných a diskriminačních praktik konečně čelí skutečným následkům? A co bylo důležitější, kolik dalších mocných rodin sledovalo zprávy té noci, uvědomujíc si, že jejich vlastní tajemství mohla být jen na dosah jedné federální vyšetřování od úplného odhalení? O 6 měsíců později sledoval Daniel místní zprávy ze své kanceláře ve Washingtonu. Společnost Coleman Enterprises vyhlašuje bankrot po skandálu s federální diskriminací, oznámil moderátor. Amanda Coleman byla odsouzena na 5 let do federálního vězení, šerif Martinez byl z úřadu odstraněn. Margaret Whitfield přišla o svou stavební společnost a čelila osobnímu bankrotu. Kolonel Coleman ve svých 72 letech stráví své poslední roky placením federálních pokut, které pohltily celé rodinné jmění.
Robert anuloval manželství rekordní rychlostí a přestěhoval se do jiného státu, aby unikl skandálu. Grand Palace byl trvale uzavřen poté, co ztratil licenci pro systematickou diskriminaci. Daniel otevřel dopis, jehož obsah byl napsán rukou. Toto od paní Jennifer Martinez, dcery bývalého šerifa. Děkuji vám, že jste odhalil korupci mého otce. Vše rodina může konečně začít znovu s poctivostí. Slova, která v sobě nesla naději, nebyla jedinečná, podobné dopisy přicházely týdně. Mezi nimi byl i Tomas číšník, který na svatbě Daniela ignoroval. Nyní se zapojil do federálního reintegračního programu, který Daniel osobně dohlížel. Ne, řekl Tomas ve svůj první den, naučil jsem se, že důstojnost nemá barvu. Vánoce, které následovaly, přinesly Danielovi fotografii, jež v sobě nesla příběh nových začátků. 17 afroamerických a latinskoamerických rodin se usmívalo před svými novými domovy, které byly postaveny z penězi získanými z vyšetřování Colemanových. Děti se hrály v zahradách, kde dříve pouze sněly o lepším životě. Federální případ systematické diskriminace v bydlení se stal vzorem pro další vyšetřování po celé zemi. Daniel proměnil oslavu diskriminace na katalyzátor reforem, jež prospěly tisícům rodin. Na té svatbě se snažili, aby se cítil malý kvůli své barvě pleti. Co toho však odhalili, jak malé jsou jejich vlastní charaktery. Skutečné vítězství nespočívalo v destrukci Colemanových, ale v budování systému, kde žádné dítě nebude muset vyrůstat s pocitem, že jejich barva určuje jejich možnosti. Skutečná spravedlnost nekřičí. Pracuje tiše a přináší výsledky, které rezonují po generace. Pokud vás tento příběh oslovil, přihlaste se k našemu kanálu pro více příběhů o tom, jak vytrvalost mění nespravedlnost na trvalou změnu.